kola dnešního závodu. S číslem 27 přichází na řadu Tom Hilde. 21letý skokán z Askeru. Kde pak? ...99 metrů znamená to, že Tom Hilde jistě nepostoupí do druhého kola. Tam už je Jon Aras, tedy jiný norský skokan, který si k dnešním narozeninám dává dárek v podobě bodového zisku. Bodový zisk, který je premiérový v letošní sezóně. Tom Hilde, ten je naproti tomu až 21.